Ahoj, vítám vás všechny u nového videa. Já jsem si dneska připravil recenzi nového monitoru, který mám teďka asi 2 nebo 3 týdny. Je to nový monitor od BenQ, je to 27 4K, to označení je SV271C. A je to vlastně, jak už to vypovídá, tak je to 27-palcový monitor a je to monitor, který je primárně určený teda pro profesionální fotografy. A nebo já bych řekl obecně tvůrce, nemusíte být zrovna úplně fotograf, ale můžete dělat i nějakou grafiku a hlavně má taky spoustu funkcí a nových funkcí pro lidi, kteří točí a stříhají video. Do toho já se moc pouštět nebudu, protože tomu úplně extra nerozumím, ale určitě, kdybyste chtěli, tak si o tom najděte nějaké ještě podrobnosti technické. A já obecně dneska asi nebudu mluvit úplně o nějakých technických detailech, co se týká toho monitoru, ale spíš se budu snažit mluvit o tom, proč jsem si vybral právě tento monitor a k čemu ho vlastně já používám. Určitě má spoustu funkcí, které já nevyužiju úplně asi jako ve 100%, a tak se budu snažit to přiblížit, proč právě tenhle monitor, proč právě pro fotografa. Já vlastně obecně se přiznám, že monitory jako nějakým způsobem nepoužívám extra dlouho, nebo nikdy jsem moc nepoužíval. Je to hlavně proto, protože já vlastně všechny focení, které dělám, tak jsou většinou v zahraničí, jsem někde na cestách a vlastně veškerý obsah, který tvořím, tak musím odevzdávat nejlépe, nebo vždycky ten den, nejlépe úplně do pár minut, maximálně hodin, takže vlastně všechno probíhá na mých cestách tady na tomhle. Mám MacBook Pro 13, už je to ještě trošku hodně velký rozdíl, ta 13 oproti té 27, ale je to proto, protože já spoustu věcí edituju třeba v autě na klíně, nebo v letadle, když se někam přesunu, a i tam jsem zjistil, že i 15 by byla moc, takže určitě si sebou neberu takovýhle velký monitor někde a jak jsem říkal, musím to odevzdávat hned a potom už nikdy v podstatě nebyl nějakým způsobem, nebo není moc času na to, když se vrátím zpátky domů, abych ty fotky nějakým způsobem zase přeeditovával, prohlížel si je na velkém monitoru, přece jenom už jsou odevzdaný, takže by to ani nedávalo moc smysl. Maximálně, když pak si dělám něco pro sebe, nějaký tisk, ať už knížky, na které teďka zrovna tady nějakým způsobem pracuju, nebo něco většího, tak v té době se určitě ten monitor hodil, ale nevyužíval jsem to až tak často, takže já jsem měl doma nějaký monitor, byl to 2K nějaký, teďka právě taky o tom budu mluvit, jsem se rozmýšlel asi 4K, jestli to má smysl, to je taková věčná debata, jestli to vlastně ve finále není zbytečně moc, jestli pak ty ikony nejsou moc malý a podobně, tak můžu říct, že určitě nejsou. A tak jsem se rozhodoval, co si pořídit. Nakonec padla volba na BenQ a ještě teda, jak říkám, já editu hlavně na tom MacBooku, ale teďka poslední rok kvůli covidu jsem strávil doma tolik času, kolik jsem nestrávil za posledních 10 let, takže jsem si řekl, že si udělám radost a trošku to posunu na vyšší úroveň a že ten monitor, vzhledem k tomu, že fakt sedím u toho stolu hodně, tak ho budu potřebovat. Takže nakonec jsem se samozřejmě hledal spoustu nějakých recenzí a tak padla volba na tenhle monitor a teď se podíváme na to proč. Takže co je super, co je první věc, tak já, jak jsem mluvil o tom, že mám ten MacBook Pro, tak ten mám vlastně tady položený, mám ho připojený tady přes USB-C jenom, takže žádné HDMI nebo něco podobného, samozřejmě to můžete připojit i přes HDMI, má to tady 2 výstupy HDMI, ale je super, že to je přes USB-C, což je kabel, který v podstatě mám sebou pořád, protože ho používám i na různé disky, taky na nabíjení, a což je další věc, když máte připojený ten monitor do sítě, což samozřejmě máte, tak když si na to napojíte ten Mac, tak se tam 60 W se to zrovna nabíjí, takže nepotřebujete ani nabíječku, nezabijete další USB-C, který je vždycky málo. A ten monitor má potom tady z boku, má i další 2 USBčka a je tam taky slot na SD kartu, takže nemusíte to cpát do toho počítače, ale dáváte si ho zrovna do monitoru. Vlastně potom další věc, proto moc nevidíte na ten monitor, tak s čím ten monitor přišel, tak je tady tohle stínítko. Je určitě super, když nemáte zrovna
asi nějaké úplně ideální podmínky, když vám třeba tady z okna jde trošku světla, tak je to určitě super, že vám tam nejde světlo nebo nejde vám ho tam tolik. S tím souvisí taky to, že ten monitor přišel nakalibrovaný zrovna, tak jak já ho mám pořád nakalibrovaný tak, jak přišel. Vybalil jsem ho z krabice a nic jsem s ním v podstatě nedělal. Já jsem s tím spokojený a dokud nebudu muset, tak ho asi kalibrovat nebudu. Uvidíme, jestli se to nějakým způsobem změní. Samozřejmě byste to měli kalibrovat po nějakém čase a je možný, že potom z toho vytáhnu ještě víc, ale teďka, jak jsem říkal, tak já zase monitory jsem nepoužíval tolik, takže já jsem teďka z tohohle nadšený, tak jak to je a nepotřebuji řešit nějaký úplně detaily, ale určitě je to možné, ještě ho můžete skalibrovat a dokonce si můžete skalibrovat tam různý nastavení v rámci toho, jaký máte okolní světelné podmínky, což by správně tak mělo být. A potom byste správně neměli ani hýbat vlastně světelností toho monitoru a podobně, ale říkám, já zatím jsem v té fázi, kdy si užívám toho, jak to přišlo a jsem s tím maximálně spokojený a uvidíme, jestli do budoucna to budu nějakým způsobem kalibrovat. S tím souvisí samozřejmě vždycky s monitorem, souvisí to, v jakým ho budete používat barevným režimu, protože samozřejmě se vám může stát, že když byste ho připojili zvlášť tady k Macu takže budete vidět ty barvy třeba trošku jinak, co je super tady zrovna na tomhle monitoru, takže tady v podstatě BenQ vyladilo i barevný profil přímo pro lidi, kteří používají MacBook, takže já tady mám teďka nastavený barevný profil MBook, takže ty barvy by měly odpovídat co nejvěrněji tomu, co se mi zobrazuje na MacBooku, a protože jsem říkal, že to je vždycky to, co používám a to, na čem jsem vždycky editoval, tak to mám teďka tenhle barevný profil, protože na to jsem nejvíc zvyklý. Ale samozřejmě si je můžete měnit potom na Adobe nebo sRGB. S tím, když jsem zmínil ty profily, tak s tím souvisí nějakým způsobem i tahle věc, nebo to souvisí s celým tím monitorem, takzvaný hotkey pack, a je to v podstatě taková konzole, který můžete ovládat ten monitor, nemusíte mačkat tady tyhle tlačítka, nemusíte se k tomu natahovat, tohle je určitě příjemnější a zábavnější. Takže tady tímhle ovladačem měníte právě tu světlost toho monitoru, jsem někde tady na nějakých 60 plus minus, a potom tím můžete skočit normálně tady do menu. Tady nebudu nějakým způsobem asi nic nastavovat, ale co je zajímavé, tak tady máte pak 3 tlačítka, které si můžete přednastavit, různé funkce. Tam je od základu nastavený, což já tam mám i teďka, a co si myslím, že si tam asi nechám stejně na pořád, tak jak jsem říkal, já teďka to mám v režimu barevným MBook, což odpovídá MacBooku. Když smáčknu jedničku, tak nevím teďka, jestli jste viděli moc ten rozdíl, pak si to ještě ukážeme vedle sebe, tak teďka je to v Adobe RGB barvách, když zmáčknu 2, tak je to sRGB, tady teda je znatelnější ta změna barev, a pak ještě pod 3 je tady náhled vlastně v černobílý, což zrovna funguje skvěle třeba tady u téhle fotky, já to občas používám, já teda nedělám moc fotek, že bych je jako finálně dělal v černobíle, ale určitě, když se člověk dívá na nějakou fotku, tak je dobrý, když je na to čas samozřejmě, tak je dobrý si otevřít i v černobíle, kde v podstatě vidí, když nevnímá ty barvy, tak vidí nejvíc, jakým způsobem tam funguje světlo, stín, takže tady to jde vidět skvěle zrovna tady na téhle fotce, takže určitě je to dobrý jako náhled, aby člověk dostal to nějaký odstup od těch barev a viděl, jak ta fotka by fungovala jenom co se týká světel a stínu. Teďka jsem se přepnul zpátky do Adobe RGB, což v podstatě, jak jsem říkal, já normálně používám ten MBook, nebo můžete používat sRGB, což je asi nejčastější vůbec profil. Co se týká těch barevných profilů, tak Adobe samozřejmě, tady když vám to ještě zase přepnu sRGB, Adobe, tak vidíte, že to Adobe vypadá, je to určitě hezčí a má to víc barev, hlavně tady to jde vidět, že to je víc oranžový, víc červený. A Adobe používám, teďka zrovna ho používám kvůli tomu, že si vybírám fotky a dělám nějakým způsobem fotky, který skládám na tisk do knížky. Tady mám knížku, kterou jsem si dělal loni z Dakaru, a teďka zrovna si dělám novou knížku. Takže vzhledem k tomu, že to budu tisknout a v podstatě vím, co se
s tou fotkou bude finálně dít, tak si můžu dovolit to dělat v Adobe, protože vím, že to pak prostě půjde do tiskárny, takhle se to vytiskne, je to finální verze. Když byste normálně všechny fotky dělali v Adobe, tak budou nějakým způsobem vypadat, myslíte si, jak jsou krásný a pak si to lidi v podstatě zobrazí na něčem jiným a už to tak hezký třeba nebude, takže určitě lepší to dělat buď teda, jak to dělám na tom M-Booku, nebo na co jsem já zvyklý, nebo v sRGB, což je v podstatě jako standard, který asi jako většina lidí používá, když zrovna nebudete tisknout, protože v podstatě tady si můžete být jistí, že si to většina lidí zobrazí takhle stejně, ať už se na to budou dívat na telefonu, na počítači, na monitoru nebo na různých jiných počítačích, takže cokoliv dáváte někam na sociální sítě, na internet a podobně, když to nejde fakt vyloženě do tisku, tak určitě sRGB, ale jak jsem říkal, já si chystám tady nějaké věci na tisk, že tady to vypadá určitě hezčí a tak teďka pracuji v Adobe. No, tak když jsem mluvil vlastně o těch barevných profilech různých, tak vůbec, kdybyste neviděli ten rozdíl až tak markantně, tak je tady funkce, přes kterou si můžete podívat a rozdělit si ty obrazovky na dvě, kde každá se vám bude zobrazovat v jiným tom barevném profilu. Tak já si akorát tady v menu hodím, tak aby se mi tady měly ukázat obě dvě. A teďka já mám obě dvě teda v Adobe a teďka tady tu levou mám sRGB, tahle Adobe sRGB a tady teda Adobe RGB. A tady vidíte ten znatelný rozdíl, když si ho takhle člověk dá vedle sebe, tak to vidí ještě markantně, nebo tady s černobílou. Takže jak tohle je funkce, která určitě se hodí, abyste si udělali vůbec představu i o těch barevných profilech, nebo se na to podívali, jak to bude vypadat v černobílý, jak barevně, nějakým způsobem se srovnali. Nevím, jestli ho budete využívat nějak extra často, ale je dobrý vědět, že to tam je a může se to někdy hodit. Já to teďka vypnu, skočíme to mám černobílou, tak zpátky v Adobe, chvilku odložím. Mluvil jsem na začátku, že v podstatě jsem měl předtím 2K monitor, teďka 4K a jestli nějakým způsobem, protože jsou vždycky debaty, jestli to není zbytečně moc a podobně, tak jenom jsem tady chtěl ukázat, že to fakt jako moc není, nebo tady jde vidět, se vám přizpůsobí prostě ty ikony, tady to máte všechno přizpůsobené, jde to krásně vidět, ale takže není to tak, že by to bylo až extrémně malý, ale v čem je to určitě super, tak je prostě to, že fakt vidíte úplně jako detaily, krásně ostrý, i když si přiblížíte tu fotku na nějakých třeba 200% i víc, takže což je určitě pro fotografii super a je to velký skok a velký rozdíl proti tomu 2K. Samozřejmě spousta věcí se dá udělat jenom i na 2K, ale když se bavíme o tom, že to je pro profesionální fotografii, tak určitě to 4K smysl má. Ještě potom jedna zajímavá věc, která mě zaujala na tom, ještě jsem ji teda nepoužil, ale chystám se teďka v dohledné době tisknout nějaké věci, tisknout nějaké větší tisky i nějaký plakáty a určitě budeme testovat různých víc jako tisků. A co je super věc, která tady ten monitor umí, a říkám, že jsem to neskoušel, těším se na to, až to vyzkouším, tak je vlastně softwarově takzvaný Paper Color Sync, což vám, že vy si můžete tady, mluvili jsme o těch barevných profilech, vy si tady můžete nastavit, jako i když to budete mít skalibrovaný, vyladit si to úplně do posledních detailů, ale stejně potom to ještě bude vypadat trošku jinak podle toho, jaký budete mít papír, jakou budete mít tiskárnu a vlastně tenhle software vám nějakým způsobem by měl co nejvěrněji simulovat ten náhled toho, jak to bude vypadat, když tu fotku vytisknete. To znamená, vy sem nastavíte tiskárnu, jakou budete používat, jaký papír použijete a ono se vám to tady zobrazí tak, jak byste to potom měli vidět v reálu na tom papíře, což může být taky jako dost rozdílné, když budete používat různé papíry a různé tiskárny,
Takže na to se těším, že to určitě vyzkouším, až budu také něco tisknout a určitě v nějakým dalším videu se zmíním, jak to dopadlo. Tak to by za mě bylo asi všechno, jenom abych to všechno shrnul, takže je to 27-palcový monitor, což je podle mě asi tak akorát. Já jsem i předtím zkoušel 32 a to už bylo, když takhle sedím u stolu, tak to bylo asi zbytečně moc velký a už jsem nevěděl, jak jezdit s očima. Tohle je podle mě asi taková ideální velikost. Je to 4K, o tom jsme se bavili v podstatě taky, že jsem měl předtím 2K, teďka 4K, jestli se to vyplatí, nebo jestli to není zbytečně moc, podle mě to určitě zbytečně moc není. A spousta dalších věcí, které jsme zmínili, tak doufám, že vám to pomohlo v něčem a určitě bych vám tenhle monitor doporučil. A jak jsem říkal, není to jenom pro profesionální fotografii, určitě i lidi, kteří točí a stříhají video. Mrkněte na to, je tam spoustu věcí, které jsou právě ještě určeny pro tvůrce videí a nebo obecně, jak jsem říkal, jakýkoliv digitální tvůrce, asi bych za mě určitě tento monitor doporučil.